pravou, protože to bude asi stejný. Já mám po škole, má tam takhle. Na kde to pravý? Ne, to musí být tam, ne tak jistě. Takhle tam, ne, co se tam přinesí, že chci pašku. Jo? Jo. Tak řekni těm, jak má ti to dáj, tak řekni těm, jak má ti to dáj. Máme na hrendu!
Já vím.
Hej, nepadej, nepadej, hraj! Okrejeme hráče! Poberte si soupeře, poberte si soupeře! Každý hráče! Okrejeme je! Dobře, Martine! Znova, to samý! Bude to zase, pozor! Už! Daj, Míro, zaber! Do ruky, klidu! Do míče! Pojď tam! Zabijte se mu do Romane! Přidáme, pojďte chlapi, pojďte! Dobře, je to hoši. Jdeme, zára! Krásně, pojď Tome! Pojď! Hezký!
Krásný! On rází jakoby na mori, od ten balon neunese, on je malý. Potám! Jo! Dobře, Tome! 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 Krásný,